Ve Strání. Dovolte, abych vás dneska už po druhé, to je neuvěřitelné mít ve Strání dva koncerty, přivítal a aby kapela vítala domorodce u nich ve Strání. Ale jak to jinak říct? Tak přátelé, je zima, my to víme, ale vážíme si toho, že jste zůstali, že jste nevyužili tepla svých příbytků a obětavě tady s náma budete tancovat, zpívat, prostě se bavit. A s tím Sýžany, s kapelníkem Mirkem Hořákem a novou zpěvačkou. Mě! Tak, přátelé, pozor. Mě všetci jsou z Ostrání, někteří jsou až ze Slovenska. Vítejte z Lubny. Gratulujeme, gratulujeme na tak skvělou kapelu. Já se vám nedivím, že jste nelitovali cesty a přijeli jste sem. Ale když povíte, že jste přijela teď jenom na Jižany, tak máte u nás flašku. Kofoli. Ale ne. Tak děkujeme. Paní nás pozerává. A to říkáte jako, vás pozerávám jako kapelu anebo mě? To je škoda, mohla jste mít ty flašky dvě. Přátelé, první polka to byla Jihočeská polka, protože my jsme kapela Jihočeská.
A abyste se trošku zahřáli, tak i druhá písnička bude polkou. Jmenuje se číslo 47 a to je Ptáček na větvi. To je změna, Peťo. To je takové, změny tady děláme, to už to máš připravené. Takže Ptáček na větvi a největším ptáčkem u zpěváků není Sonja, ale Jaromír Šnerofer. Na Slovensku se ti zpívá keď ten ptáček, jarapáček. Ptáček na větvi, písničku překrásnou pěl. Stačí, že se mi zamotávala slova. Vy jste ale dobrý, vy jste fakt dobrý. Vás bychom si potřebovali tak 20 lidí odvést, mít to autobus. Tak bychom si vás odvezli. Zítra by bylo velký antre v Českých Budějovicích, tam byste byl úplně slavný. Vy tam máte sestru, ať vás pozve na zítře. Vemte tady haldu lidí a můžeme se tam vidět. Přátelé, ale ne každá písnička je veselá. Přes kapelníky, to je ty, my, já to zkusím zařídit, ale nevím, neslibuju. To nehrám. To mi spadl řebíněk, říkáme tady místní, to je frajírek, to je kapelník, je milovník dechovky náš. Takže on opravdu si bere ty nejlepší muzikanty, ale dneska mu to nevyšlo, nevím proč, nevím. Ale jenom na jednom postu. Ten kluk je mozorný chlap, jo. On je mozorný chlap. On je z Čejkovic, jo. On tam má vinohrad, že by přines flašku, neexistuje. Nebo přinese, ale i s ceníkem, jo. Tak to je rozdíl. Ale hraje výborně, Peťa. My se vždycky vidíme jednou za čas, ale... Ivanku, kdo chce slopat, musí kopat. No, tak. Takže kapelník dneska pozval Petra.
aby to měl k vám co nejblíž. My prostě pár těch Moraváků potřebujeme mít v sestavě, aby se vám třeba nezdálo, že hrajeme jako málo moravsky. Další písnička je smutná, jmenuje se Na moravské dý. A přestože já vypadám hodně smutně, tak tu písničku zpívá Jarda a Ivana. Je to písnička opravdu ještě ke všemu pravdivá. Takže poslouchejte. Tak, tak. Nedaleko od vás. Tak přátelé, smutný válčík a pak zahrou písničku pro ten krásný pár. My se známe, my jsme se viděli dneska už po druhém životě. My se vidíme. Tak jestli dovolíte potom. Tak teď na moravské dýl. Což v hudbě, ale v životě může stát, tak. Přátelé, takže po této nejsmutnější písničce, co máme, vám zahrajeme ne smutnou, ale taky nerychlou. A pokud dovolíte, já ji věnuju těm dvěma krásným lidem, Jireně a Toníkovi. Jmenuje se Ztrácím svou lásku. My jsme se u této písničky nedávno totiž potkali s panem hudebním skladatelem. A to bylo setkání, to vám řeknu. Takže ztrácím svou lásku, milí přátelé. A pak už nebojte se, pak zase bude polka, valčík, abyste nám tu nezmrzli. A přiznám se, že i když tady je světlo, tak
Horko to už tady taky není na tom jevišti. Není. Už ani ta kila mi nepomohou. Nedá se nic dělat. No. Hudební skladatel, my tady děláme takové malé námluvy. My jemu písničku, on nám písničku. On vám flaštičku. No, my jemu flaštičku, ale nám jde spíš o tu písničku. Správně, dobrý večer. Už jsme se dneska viděli jednu. Vy jste uměla jediná, celý ten text asi dověží. Vy a zpěvák. Tak. Přátelé, udělám takovou výjimku a na jednu Toníku, děkujeme, že jsme se mohli vidět. Ireno, šťastnou cestu. Těšíme se, že vás zase brzy uvidíme. My pojedeme opatrně, ano, ano. Jestli nás pustí, podívejte na ten zájem. Přátelé, jedno auto, jestli se nemýlím, dneska od vás s muzikanty odjíždí taky na Prahu. Tak my si teď zahrajeme jednu písničku o té Praze. Ku Praze je cesta dlouhá, musíme na to myslet už nyní. Tak, polka, čekáme, má to 4 sloky. Takže čekáme, že nám trochu pomůžete. Stop!
pětičku, co mi dává, tu já sobě ponechám. Tu pětičku, co mi dává, tu já sobě ponechám. Až já přijdu k svému regimentu, za šepici si dám. Až já přijdu k svému regimentu, za šepici je cesta dlouhá. Tak, milí přátelé, my už jsme dneska udělali pár takových pokusů o to zahrát vám nějakou písničku od vás z Moravy. Už to nebudu dále prodlužovat takový ty řečičky, že se bojíme. My se nebojíme, my vám zahráme rádi, jenom by to bylo nepříjemné, kdybyste chtěli samý jeho český. A to zase by bylo kvífádní. Tak teď jednu moravskou s názvem Velká láska. Ale opravdu velká láska, jo? A opravdu velký valčík, a vy ho opravdu znáte. A to je dobře. Oh,
Děkujeme, přátelé. Tak to byla píseň Velká láska. Vypadáte celkem spokojeně, já vás obdivuju. Jak tady jste dlouho už od odpoledne, od 14. hodiny třeba? Je to možné? Fakt. No tak jo, po třetím litře se to dá vydržet. To víte, a my a muzikanti, a my tady na limonádách, na kofole, na pest, no jsme, jsme všichni autama, my dneska máme, nás je tady asi 18 a jedeme 19 auty domů. Hrozný, hrozný. Přátelé, tak další písnička po tom Valčíku, nebyl, on nebyl strhující, ale byl moc hezký, když si nám jednu pomalu, nebude to vadit, protože všichni se strašně rádi vracíme, aspoň tedy já, do dětství, do dětských snů, když byli naživu i ti, co už dneska s námi nemohou být, když jsme byli takový děti bez závazků, v pohodě, všechno jsme mohli, nebyli počítače, tak takovou písničku vám teď zahrajeme. Jmenuje se právě Do dětských snů. A autory jsou, autorem je pan Zdeněk Baťka, vynikající zpěvák. Dětských snů vrací se každý rád, do milých dětských snů po Vánocích. Na kouzlo těchto dnů obrázek má, jen slyším dále máli snů. Zmíná se krásné kolina, zmíná poslední veš, když venku padá první sníh. My jsme tady pod střechou, už jsem se úplně lek, jsem se o to úplně vžil. Počkejte, teď bude září a za chvilku budou Vánoce, no, ale byla to hezká písnička, uznejte. A co teď? Polčičku nějakou by to chtěla. Andulko, ty jsi má milá, co říkáte, to zvládneme suverénně. A aspoň si to zopakujete na ten zítřek, až pojedete všichni do těch Českých Budějovic se na nás podívat. Tam si můžete koupit traktor, kombajn, krávu, všechno možný, všechno možný. A můžete jít na nás zadarmo. A pojede i Petr Novotný, ale povinně, jako divák, jako divák. Jo. Tak přátelé, Andulko, ty jsi má milá. Ona je ze zblízka, tak je frajer, jako, když jsme jde, jako když nech čeká, tam je takhle malé. Andulko,
včera, má milá uši, pojďte vědená. Krabička je posečená, má milá uši, pojďte vědená. Máte do půlnoci dneska, že jo, skoro, nebo tak nějak, to je něco. My tedy tady nemůžeme, za chvilku nás vyhodí, no vyhodí. My jsme totiž se snažíme hrát profesionálně, takže my máme hrát do 9, zahrajeme do 9 a něco, a pak přijde Straňanka, hrála dneska výborně, musí si to nechat. Takže, přátelé, další píseň bude opět taková pomalejší, jmenuje se Jaká je ta láska zlá. My dneska hrajeme sami takový dramatický písně. Na Moravské dy, do dětských snů, Majerovka, jaká je ta láska zlá, tedy, přátelé, no. A já bych, počkejte, jaká je ta láska zlá, já jsem od začátku tady dneska zpěvákem Jardou upozorňován, že tady do 19.00 byla zdravotní služba. Tamhle z toho domu, myslím, že jsou ta děvčata, šikovná, my jsme s nimi večeřili. No, šikovná, chtěli jsme, aby ten řízek, co jim přinesli, dali nám, to teda neudělali, ale oni tím, že se o vás starali z oblasti zdravovědy, tak si zaslouží písničku. A my jim zahrajeme to, jaká je ta láska zlá. Co říkáte? Pro ně. A Cikánka nad ná pochopitelně bude. To je naše kultovní písnička, ale my ji richtujeme až k závěru. No. Nikdy
Přátelé, my jsme dělali, co jsme mohli, abychom tu písničku prožili. Je fakt, že v první verši se mi rozcvakala čelist. Jaká je ta láska zlá. Ale pak se to srovnalo, zpěvačky to vykonstruovali perfektně. A vy, když jste tam ty emoce přenesli. Až jsem se na to nemohl chvilkama dívat teda. Takže říkám si, škoda, že musíme za chvilku odjet. Kdo ví, co tady se ještě semele. Tak a teď na přání několika z vás. Písničku, která Jižany provází po celou dobu, po celou dlouhou dobu, 11 let za od založení. Cikánka v Nadná. Bylo by trapné ji nezahrát u vás, ještě když si o ní několik lidí řekl. Bylo to zhruba asi 25 lidí, obě dámy znám, takže v pohodě. To se stalo v dějinách u Jižanů poprvé, co zpěvačky začaly chlastat v průběhu vystoupení. Nevím, jestli rozchlastává konkurenční kapela, nebo co se tady odehrává, ale to jsem ještě neviděl. No, možná se máte ještě i od nás na co těšit.
Moc krát vám děkujeme. Tak to byla písnička Cikánka nadná. Přátelé, další písnička se jmenuje Tou píseckou branou. Tu mám hrozně rád, protože já bydlím kousek od Písku, mezi Pískem a Táborem. To jsou taková velká města, Pekánem, jestli to znáte tady v Čejkovu. Než jí zaspíváme. Moc se se mnou nebavíš, no, tak... Zdíte? No uvidíme. Zkrátka, tou písnickou branou, Polčičko, já pak vám rychle představím, já už jsem ji představoval, to bylo na koncertním turné v rámci festivalu, teď už je zábava, ale bylo by slušné, než vypadneme, tak se rozloučit taky, abyste viděli, kdo vám tady asi 3 hodiny škodil. Víte? No, tak ahoj, jdeme, já už se spokojím. Vy se tam jistě čtyři čtyři. Nám se, přátelé, já se omlouvám, já vím, že chcete, aby jsme hráli, ale nám se do kapely dostala takzvaná škodná. Škodná, to vy znáte, jo, ze života, to se vám do rodiny dostane, do manželství. A nám se dostala do kapely. My to drželi tady s Janomírem celou dobu a teď se nám to rozpadlo, protože dvě dámy, podívejte se, že to není naše chyba, jo. My prostě chceme hrát, emocionální vypětí je cítit a oni nám tady opíjejí muzikanty. A berou to řidiči, neřidiči a dobře dělají. No a co na to městský policajti, co? To byste slyšeli.
ta samička malá probudit se dala, protřela si mírkem zrak. Ta samička malá probudit se dala, protřela si mírkem zrak. A zkusíme to příště spolu zase taky tak. Přátelé, kdo vám hrál? Všimli jste si, my jsme tady s Petrem hráli divadelko, jo? Petr Novotný, náš kamarád, skvělý kluk, Moravák. To ostatně vidíte, to se pozná, že? Zepředu a hlavně se to pozná z boku. Petr Polák, Petře, děkujeme, super výkon, krásný. Jarda Štelner. Dneska je to v kapele samý Petr. Petr Kepelaun, Petr, moc krát děkujeme, super. Kapelníka si necháme, chápete? Taky jde o můj honorář, takže já ho jako vynechám, abych se vrátil. Walter Hopauer, trumpeta. Obligátní trumpeta, obligátní, vždycky dobrý. Martin Chodl, Martin má krásný culík. Já ho mám rád, ale za ten culík to mě teda vytáčí. Já už tady mám akorát CDčko na hlavě, teda jsem zra. Přátelé, hornisté a hornisty. To není Petr, to je Petřík tohleto. Ale Michal Petřík. Jednička Vozáková, naše jednička Točička. A Míra Kochánek. Počkej, já teď mě se vidět, ale když si stoupneš. Pepa Dvořák, to je brácha kapelníka, s tím se musí velice obezřetně, protože on má za prvé vazba a za druhý je brácha kapelníka, chápete? Prosím vás, už ho nechte, to je slušný kluk, mladá paní, nebo slečno, nebo co? Ty, to je neuvěřitelný. To se nám nestalo ještě. Já úplně zapomínám. Lumír Mariška. Abyste nám ho tady, to je slušný chlap totiž, abyste nám tady neskazili. A dneska se stane neuvěřitelná věc. Kapelník představí nás, zpěváky. Ale kapelník je tento chlapík, Mirek Dvořák. Je třeba říct, že jak jsem to říkal k vám, to byla velká dálka. A aby jsme se sešli v nějakým úplným stavu, hlavně v pěveckým, Maruška se vrátila z Chorvatska, Ivan měl, jako Ivan Radosta je starosta, to je krásný Radosta, starosta města Mělezka, každý, a každý má své povinnosti. Takže s vámi se loučí moji nejlepší zpěváci, který jsem kdy měl. Ivanka Chuchlová, Maruška Chuchlová, Ivanka Štelnerová, Jarda Schneidorfer a v neposlední radě člověk, který vás celým pořadem procházel, provázel, je Ivan Radosta. Je to složitý, protože to nedělám obvykle, ale dneska jsem jim chtěl udělat radost, abych jim ukázal, že je mám rád. A jinak se s váma loučí, jak to říkám, moji nejlepší kamarádi, ty, který mám rád, když je různě kombinuju, ty se jmenujou Jižani. Mám radost, že se nám dostalo té cti, aby kapelník představil ubohé zpěváky, ale on se toho zhostil velice jako, myslím si, umě, ale vidí, že to moderování není žádná prča, to teda není. Přátelé, je to tak, čeká nás poslední písnička. No, od nás jo, pak tady hrajou Borci, hráli výborně, už jste dneska viděli, my je dobře známe, jsou to naši kamarádi a ty to tady dojedou. Ale my jsme vás dnesky jako načali, si myslím. A už jsme trochu zmrzli, tak teď odjedeme a budeme si říkat, tady to musí jet až do 24. hodiny. Haleluja. Na viděnou někdy příště, ať už ve Strání nebo jinde. Mějte se hezky. Thank you.
Ježani pod vedením kapelníka Mirka Rozáka. Loučíme se, předáváme teď žezlo Stroňance, já si myslím, že to bude vynikající večer. Užijte si ho a vzpomínejte na nás dobře. My na vás budeme taky rádi vzpomínat. Na viděnou. Ahoj.